Nacházíme se v Hustopečích ve Vinařské uličce na Turhandlích, kde se právě odehrává Hustopečský masopust. Tak se na něj pojďme společně podívat. To jsou oni! Tak tuto akci děláme už osmým rokem, takže už se to dá nazvat asi tradicí teďka. Těch 8 let zatím se vždycky vydařilo úplně nádherně, tak těšíme se a počasí a návštěvnost a všechno tomu nasvědčuje, že ten letošní ročník bude pokračovat v tom skvělém duchu dál. Co vás čeká, doufám, že dobré jídlo, zabíječko je speciality, máme toho navařeného celkem, nebo myslím si, že hodně i by to mohlo chutnat. Teď tady probíhá vlastně nějaký průvod, masek, potom bude tady vylosování tombolí. Po 12. hodině tady otevíráme sklepy, mám pocit, že tenhle rok jich je 15. Takže do každého sklepu vás tam rádi přivítají, nalíjí vám vlastně vzorek na ochutnání nebo vzorky na ochutnání. Potom můžete na své uvážení buď to pokračovat dál, nebo se vám líbí, můžete tam posedět. Tady tohle vlastně trvá zhruba do těch 7 hodin. Samozřejmě někde v některých sklepích je i hudba. Záleží to prostě na to vinaři. No a večer už to víceméně je tak rozporuděné, že už to nepotřebuje žádnou organizaci. Je to takové živelné. Záleží na každým prostě, co si vybere. Ekonomicky to celé funguje tak, že celou organizaci a veškerý náklady spojené s akcí zaplatí naše společnosti Quattro a Rustikál a výtěžek z dobrovolného příspěvku za polívku, která se tam ta prdelačka takzvaná rozdává zdarma, a výtěžek z tomboli se dá vždycky nahromadu a tyhle ty peníze věnujeme každý rok na nějaký podle nás tak nějak dobrý účel, bych řekl. V minulosti jsme podporovali mladé sportovce a pro letošní rok jsme se rozhodli podpořit tady místní spolek invalidů a důchodců, kterým se těch peněz taky nedostává, tak nechceme myslet jenom na ty nejmladší, ale pro letošek zase na ty naše nejstarší spoluobčany. Hustopecký masopust přilákal stovky lidí a stovky masek, kteří prošli průvodem přes vinařskou čtvrť Turhandle. Není se čemu divit, když jsou tu i známé osobnosti, jako například Franta Uher. Na masopust jsem na Turhandli do Hustopeč jezdím pravidelně, jsou tady takový téměř už inventář, takže 8. ročník a já jsem tady po 7. A vždycky tady bylo veselo, vždycky tady bylo plno dobré zábavy, jídla, pití, což patří k masopustu. No a v každém případě tento 8. ročník je o to vydařenější, že nám počasí teda opravdu zasvítilo, jak je vidět na sluníčku, které mi padá do očí. Spousta lidí, to je myslím také rekord, no a dobrá zábava, dobrá cimbálovka, Joška Šmukař, já jsem tady, já vždycky říkám, to už je zaručená kvalita a je tady spousta lidí, nejenom od nás, ale řekl bych z celého Československa. S kapelou přišel zaspívat i Joška Šmukař, kterého obecenstvo nechtělo pustit z pódia, a tak jsme se i jeho zeptali, jak se mu tady líbí. V Hustopečích, protože jsem doma, tak je to u mě báječný, ale škoda, že těch domácích tady nebylo tolik, ale ti, co sem přijeli, byli úplně fantastiční, nebo jsou, byli bomba. Skvělá atmosféra, já jsem spokojen, já jsem rád, že jsem u toho mohl být a každému doporučuju, na příští ročník přijďte, bezvadný. Budu tě pít, co na Turhandlích je dnes neobvykle veselá nálada a dokládají to i názory lidí, co se sem přišli bavit. Tak celkovo, paráda. Úžasný, doporučujeme všem. Zatím super, ale čekáme, až otevřou sklípky, to je to hlavní. Perfektní atmosféra, lidi se baví, sluníčko, počasí, paráda, skvělý. Já myslím, že návštěva je úžasná, počasí je úžasný, víno jsme ještě neokoštovali. A právě na otevření sklepů se návštěvníci těšili nejvíc. Proto jsme i my s naší kamerou některé navštívili. A podle čeho jsme vybírali? Stačilo se zeptat některého z ochutnávajících návštěvníků. Nejlepší, který jsem zatím ochutnal, tak bylo vinařství Aurora. To mě chutnalo hodně, tam byl ten savinionek. A teďka chutnáme tady červený vinařství od tady vinařství Rustikál. A to mě chutná taky.
A tak jsme se vypravili s kamerou rovnou za sklepmistrem do Aurory. Hustopeče jsou typické tím, že tady můžete najít jedinečné městské sklepy, které jinde nenajdete. Vlastně Hustopeče byla dřív ve středověku největší vinařská obec, byla tady největší rozloha vinic a také nejvíc vinných sklepů. Když chtěl někdo vyrábět víno, tak musel přijet do Hustopečí a tam dostal povolení nebo k vysázení vinic, vlastně ty horenské práva. Jediný náš sklep Aurora má zachované průčelí podle těch starých městských sklepů, tak jak to bývalo dřív. A dokonce tady v tom sklepě vlastně sídlilo první české vinařství v Hustopečích, protože v Hustopečích byla německy mluvící většina. A tady ten sklep vlastnil pan Hošek, který ho právě nazval Aurora, což znamená úsvit neboli jitřenka. A to bylo důležité kvůli tomu, že tady bylo plno vlastně těch německy mluvících obyvatel a on podporoval ty české vinaře tím, že jim prodával révové sazenice, aby mohli vůbec pěstovat vinohrad a taky jim dával různé rady. No a také to byl doktor a skvělý vinař, takže tady bývaly určitě skvělé posezení té právě české menšiny hustopecké. Máme tady vlastně boží milosti, které jsou typické na masopust, nějaké speciality, jako jsou jitrničky nebo jeliták, což masopustu určitě patří. A také skvělé víno od ročníku 2013, kdy naše vinařství vůbec vzniklo, až po mladá vína, které jsou ještě v kalném stavu, protože na to nespěcháme. A my vínu necháváme čas a láhujeme to většinou až po půlročním zrání ve sklepě a potom teprve jde do láhví. Takže si na ně zákazníci musí počkat. Ty vína žijí trošičku vlastním životem, zrají na jemných kalech, té metodě se taky říká sidlí. A ty vína potom mají lepší tělo tím, že zrají na těch kalech a potom to, z toho vína budete mít určitě lepší zážitek, nebo aspoň v to doufáme. Vína ze sklepu Aurora jsou opravdu vynikající i vyzrálá. A my už jsme zvědaví, co nás čeká ve sklepě Rustika. Tady tenhle sklep vlastně jsem udělal v roce 2007, jsem začal vlastně s vínem. V té době jsem hrozně nakupoval. A vlastně od roku 2010 jsem se pustil nějaký výsadek vinohradů a nějaký vinohrad jsem koupil. V dnešní době máme 12 hektarů vinohradů, veškerá produkce, která se z těch vinohradů udělá, ta se i tady zpracuje. A veškeré víno prodáváme buď to na hotelu Rustikál, protože to patří vlastně k sobě, a nebo jak se říká ze sklepa. Jo, nedáváme to do žádných vinotek, nikde jinde to neprodáváme. Vyrábíme zhruba tak těch 35 000 lahví. Teď momentálně. Trošičku se zabývám barikovými vínama, i experimentuji s bílým barikovým, třeba rulanské šedé v bariku roční 2013, si myslím, že se hodně povedlo. Vinné speciály sklepu Rustikál musíme opravdu doporučit, už jen proto, že sud na barikové víno se může použít maximálně třikrát, ale také proto, že tato vynikající vína můžete získat pouze zde a osobně. Do třetice všeho dobrého jsme ještě navštívili vinařství pana Vrby, který nám také prozradil něco o ročníku 2015, na který se teď netrpělivě čeká. Tradice našeho sklepa funguje, když teda pominu to období hluboké totality, kdy samozřejmě jsme měli jakoby svůj vinohrad, svůj sklep, ale tady jako živnost to provozujeme od roku 1995. Pěstujeme převážně bílé odrůdy, v našich vinicích je nejvíc zastoupeno Chardonnay, Veltlínské zelené, Rýnský Riesling a Hibernal. No, ročník 2015 byl úplně bezvadný oproti těm minulým ročníkům, prakticky to takový to období, jak se říká, 7 bídných let a 7 hojných, tak doufáme, že to bylo od toho roku 2010 a teď ten 2015 byl takový první hojný a doufáme, že jich bude zase víc těch hojných roků. Bude to rok velmi dobrý. No nejvíce asi těšíme na Chardonnay, které jsme udělali, bude to výběr z hroznů suché víno, které máme teď v barikových sudech, tak asi na to. Masopust v Hustopečích je krásná přátelská akce plná úsměvu a na rozdíl od jiných masopustů to tady žije až do večera. Pokud jste tu ještě nebyli, tak příští rok to určitě musíte napravit. Loučíme se s vámi krátkým pozdravem s organizátory akce. Zveme tímto určitě další naše hosty na příští ročník, protože než se tahle reportáž odvysílá, tak už nám nic jiného nezbývá, než tak zase někdy nashledanou. Na zdraví. Tak na zdraví. Na zdraví.
Tak.